strašně divný prostě. Žma, parazit! Ne, ne, kámo! Čus, jsem Švrejka, dneska je Švrejko z dalšího Minecraftu, z další zombie apokalypsy a lidi dneska. Hned na začátek vám musím říct úplně totálně skvělou zprávu. Vidíte, kolik tady mám villagerů za sebou, je to úplně totálně šílený. Mám tady úplně totálně zbrusurovou celou rodinku, celkem můj plán se krásně vydařil. A nahoře, jak si můžete všimnout, mám tady už teda víc postelí, trošičku se mi tady takhle krásně teda udělal. A jak si můžete všimnout, už se mi tady krásně spavnul můj první Iron Golem, což je úplně totálně luxusní, protože já jsem si myslel, že v tom modpacku se ty Iron Golemové nespavnujou, takže díky bohu za to, že se tady spavnujou, ale vlastně jakož tady bylo málo villagerů, tak se právě nespavnou. Nicméně tohle je fakt jako parádička, jsem za to strašně moc rád, že se tady začali teda spavnovat krásně. No a nicméně teda můžete si všimnout, že tady těch villagerů mám docela dost, zároveň tady můžete si všimnout, že tady mám zároveň už teda ty krásně ty tři guardiany. Já bych vlastně možná mohl využít toho, že bych tady teda takhle mohl dát i další garda. A vlastně oni tady neustále obíhají kolem do kolečka, kolem toho baráku takhle, kde vlastně oni se snaží i přes tu zeď občas jako hitnout nějakýho toho zombíka, což je docela takový vtipný teda no. Ale je to aspoň fajn, že se aspoň takhle nějak starají a že snaží se jako nějak hezky ochraňovat, takže za to jsem celkem rád. Nicméně teda jsem za to jsem teda taky hodně rád, je to, že teda konečně tady máme teda nějak jako víc těch villagerů, že konečně se to tady nějak jako začíná takhle nějak jako řešit. Díky bohu za to, jako fakt jako jsem hrozně rád a za chviličku samozřejmě potom nějak jako vypustíme, teda pokusím se nějak jako je vypustit, ještě uvidíme, jak to dopadne, protože už to pevím, že otevřu dveře a všichni najednou vyletějí pryč. Prostě totálně to úplně vidím. Takže budu to nějak muset ošetřit. Spíš by to teda chtěl asi nejspíš ještě nejdřív ty turety tady nějak teda nainstalovat minimálně jednu nebo dvě, což ale bude trošičku jako asi problematický, protože když tady zadám turet, nebo takhle sentrinu mám access tool, potom tady koukám. Když tady chceme udělat tu sentrinu, tak potřebujeme právě nějaký reinforce bloky. Prostě to bude ještě takový obtížnější, protože na to potřebujeme právě diamant na ten reinforcer. Potom tady i nějaký laser blok, no prostě bude to fakt jako daleko složitější, než jsem se jako myslel vždycky, ale jako tady je v to doufám, že jako když uděláme potom ty sentriny, tak to bude daleko jako úplně v pohodě a nebudu se muset ničeho bát. Takže nicméně dneska, já jsem vám teda sliboval, že bychom dneska teda mohli jít, co za mnou lezete, vy chcete jít ven, co? Ne, opovažte se, jak bude chodit v kroužku furt neustále. Dneska se teda dostaneme, ne, opovažte se, buďte vevnitř. Dneska teda půjdeme teda těžit, jak jsem vám říkal, takže dneska využijeme právě toho, že prostě máme tady spoustu chleba a vezmeme si samozřejmě nějaký ten pickaxe a potřebujeme hlavně prostě nějaký ten iron natěžit, prostě nějaký věci, protože nemám vůbec nic a je to úplně totálně v řiti, takže prostě potřebuju nějaký věci natěžit, třeba už jenom na ty armory, na ty iron ingoty, ty potřebujeme taky na ten armor a podobně. Co jsem tak viděl, že prý můžeme dát potom i nějaký lepší armory prý těm guardům, ale to těžko říct, protože nikde jsem to zatím nenašel. Jenom jsem to někde četl, já už nevím totiž kde. To je úplně nejvíc na prdic, když něco někde najdete a najednou pak to prostě ztratíte a nevíte vlastně, co to teda bylo. Vezmeme si samozřejmě vodu takhle krásně hezky, protože potřebujeme se pořádně nějak jako napít a vezmeme si samozřejmě to i na cestu, protože prostě jako to potřebujeme, že jo, tady v tom světě šíleným. Vyházím nějaký úplně totálně nepotřebný věci, které fakt jako nepotřebujeme, jako třeba handle, no, ten bych si možná asi nechal. Nicméně nemám teda ani žádný torčky, což mi přijde, že bude teda možná trošičku problém. Já si vezmu teda nějaký sticky a uvidíme, jak to teda dopadne. Hodím si respawn tady a mohli bychom jít teda pomalu, ale jestli teda hledat nějakou kejvku. Vlastně my máme kejvku tady, že jo, takže bychom možná se tam mohli dostat tady tím směrem a vlastně už budeme alespoň někde dole, takže to by se právě celkem jako hodilo. Kámo, tamhle další boomer. Explosive zombík zase další, to si děláš ze mě srandu, ne? Kámo, běž do háje, já se nesmím nechat zabít od něj. Odpal, počkej, já půjdu do vody, jo. Schválně, jestli to bude fungovat, když budu ve vodě. Odpal. Dobrý, já ho zabil. Dobrý. Protože viděli jste, co udělal Explosive Zombie minule, jo. Co to je? What? Prostě vybouchnul totálně a ještě nám to úplně zničil celý barák. Byli jsme všichni nadšený, že jo? Nejvíc prostě jako co to bylo, že jo? Takže jako díky bohu za to, že jsem teda s ním nevybouch. Nicméně, teďko jsem na to úplně zapomněl. Pokud se vám bavili kolik by určitě nezapomeňte hodit like, pokud se další pokračování, že jo, samozřejmě. A samozřejmě můžete se kouknout dole na členství, protože prostě proč ne? Jako koukněte se když tak na něj a můžete třeba se někdo z vás stát novým členem. Byl bych za to strašně moc rád. A taky samozřejmě, pokud ještě neodebíráte ten kanál, budu za to moc rád, když
začnete odebírat, protože aspoň nepřijdete o žádný další díly této série ze Zombie Apocalypse. No nicméně, já jdu tady takhle tam natěžit aspoň nějaký koul, ten se nám na 100% bude hodit, kdybychom chtěli si udělat teď nějaký teda. Šima, já jsem se asi zlomil nohu, Kristova noho. A nejhorší je to, že já vlastně nemám žádný heal. Já normálně zapomněl na to, že já tady vlastně nesmím takhle skákat, že já jsem. Koho by to napadlo, že vlastně to tady furt neustále je. Já jsem fakt úplně totálně na to zapomněl. Tak či takhle ta kejvka stejně nikam moc extra nevede, takže já bych to spíš viděl na to, že půjdeme teda spíš asi někam jinam. Třeba do nějaký. Šma, zase další zombík, bože. Jaká to novinka, že jo? Šma, on jde na Guardianovi. Do, to ne, kámo. OK, lidi, já si tady teda hodím asi kill, abych teda. Nebo možná bych se možná. Ne, nenechám se zabít od zombíku, to by bylo daleko horší. Dobrý, nechal jsem se teda zabít, protože prostě asi nikdo z nás nechce mít prostě furt neustále zlomenou nohu. Přece jenom, to bychom se fakt jako nikam moc extra jako nedostali, když zrovna teda dneska jdeme teda jako na výlet, že jo. Takže dobrá, já teda jdu teda ještě tak zkusit najít nějakou kejvku. Při nejhorším bych teda jako asi něco vykopal a někam bychom se snad teda jako dostali. Ale nejlepší by bylo samozřejmě, kdybychom nějakou kejvku našli, že jo. Třeba například jako něco jako takovýhleho, jenže já potřebuji, abych se dostal nějak dolů, takže mě stačí, když zničíme tohleto. A už jedem krásně dolů, takže nádhera. Hele, počkej, zrovna iron, kámo, počkej, tak ten si vezmu, jo. Teda nevím, jak slyším ty zombíky, tak se tam moc jako asi se tam spíš jako nějak jako vykopu teďko nahoru, to bude podle mě jednodušší. Tak, první iron teda jsme, jajda, skvělý, první iron jsem teda našel, díky bohu za to, zároveň teda s ním nějakýho zombíka, takže nějakýho buildera, ty kráso hustý, pojď sem, umři, dobrý, je mrtvej, skvělý, už má zase Guardian, Kristovanoho, můžete mi dát chvilku pokoj, to je to úplně šílený, potřebujeme ten jeden iron a máme to, mám to, skvělý, tak můžeš se nadechnout, když má zase další zombík, bože můj, vy tady prostě budete úplně všude, že jo, no, dobrý, mrtvej. Tak, pojďme teda se vrhnout dolů. Samozřejmě vezmeme koul. Kámo, nějaká kejvka rovnou se mi tady ukázala, tak to je super. To jsem nečekal, že tady budeme takhle hned na začátku kejvku. Hele, já si udělám teda rovnou ty torčky, protože potřebujeme prostě na nějak jako aspoň něco svítit, jo. Takže to si takhle tady rovnou jako teda naházíme. Díky. A víte, co je nejvtipnější? Já jsem si lidi sice vzal pickaxe, ale nevzal jsem si žádný dřevo na to, abych si udělal ještě tak krumpáč novej, takže to je fakt jako jaký skvělý. Moje inteligence občas mě jako docela dost pobaví, jo. No a my, jak už mám konečně krafták, tak už můžeme konečně jít teda dál, protože kdybych asi dopadl na to, tak tyjo, já bych normálně měl zase úplně zlomenou nohu, to by bylo fakt jako úplně úžasný. Hele, tady další iron, tak to rovnou můžeme teda namajnovat, díky bohu za to, a já jenom doufám, že tady normálně najdeme i teda samozřejmě nějaký jiný, nějaký nový orečka, docela dost by se to celkem hodilo, kdyby tady byly prostě ještě nějaký nový orečka, třeba jako například tamhle to uranium, nebo kde to bylo, tamhle uranium, to víme o něm, že jo, že tady takhle tohoto uranium, ale já bych bral třeba jako, nevím, třeba lepší něco jak diamant, jo, to by bylo třeba jako daleko lepší, kdybychom to třeba nalezli, ale samozřejmě, když to bude diamant, tak to, nebo lepší jak diamant, tak na 100% očekávám, že to teda skoro nikde nebude k mání, že to skoro nebudu moc najít, že jo, logicky. Tak, nějaký ten koul další jsem si tady teda taky nabral, takže skvělý. Krafták si samozřejmě bereme sebou a jdem teda se dostat teďko tady teďko krásně dolů. Uvidíme, kam nás to teďko tady zavede. Doufám, že se to tady jako je. Přesně takhle, to jsem přesně v tohle to jsem nedoufal. Dobře, to jsem doufal, že nic takového jako nebude, ale co se dá jako dělat? Takže půjdeme teda tady tím směrem. Doufám, že to taky někam bude vést. Tam možná mohlo vést to někam. Takže si udělám nějaký menší schůdky a jdem dolů teda. Ty lidi, já jsem zase málem ty tady zlomil nohu, to je pe šílený. Má to lámání nohou tady v tomto modpeku je fakt jako hodně špatný, ty. To se mi nelíbí, jak prostě se mi instantně vždycky hned zláme noha. Hele, a teď se dostáváme někam dál už konečně. Tady teda nic na halko nemáme, ale tady tudy můžeme jít potom dolů. Nicméně já tady ještě seberu tady ten iron, to já potřebuju. Tak dobrý, takže máme teda narubaný iron a tady takhle krásně bych teda mohl spadnout dolů, ale tady máme nový a ty bloky už konečně. Dobrý, no konečně, tak počkej, pojďme teda tady tudy takhle krásně dolů. Já si teda hodím jakože tohle to, abych teda věděl, že jsme tady odsud teda jako, ale počkej, tam to nějaký, to byl normálně jenom, jasně, to byl jenom netopér, skvělý, už jsem se lekl, že tam něco sakra je. Co to je, to zabul? Copper ore, dobře, takže máme teda copper konečně, ten se bude krásně hodit, díky bohu za to, díky. No a pojďme se teda kouknout teda dál, co to tady teda reálně máme. Ten copper teda skoro nebyl teda jako vidět, jo, takže teda budu na to muset dávat pozor, abych teda nějaký ten copper teda si nahrabal trošku, aby jsme ho měli víc. A jinak z kopru se dá udělat co? To by mě celkem zajímalo. Když já dám teda, kde máme kopr, kde mám flej, tady mám kopr, když já dám účko, tak samozřejmě ingot, že jo? A z ingotu máme teda koprový pickaxe, klasika, normálka. Můžeme si samozřejmě udělat dokonce i nějaký akumulátor, ale jinak to teda nějak extra moc jako není použitelný, maximálně teda na ten pickaxe, ale tam jakoby asi nevím, jak on by byl jakoby účinný ten pickaxe, jo? Takže to bychom potom museli nějak jako vozkoušet, jak se to z toho
co se z toho teda půjde dát vycraftit. A uvidíme, jako jak to bude tady jako účinný, jestli se to zničí hned po dvou kopáních, nebo jako to vydrží třeba daleko víc jak stoneové, jo. Tam jako je to těžký říct, jako když to neznám, no. Tak skvělý, tady to teda mám teda celý vymajnovaný, takže zase mám nějaký další iron, už máme půl staku ironu, což je fakt jako skvělý. To se úplně nádherně hodí všechno tohleto. Tady mám dokonce další teďko irony. Další iron, ty krásu, tady těch ironů mám docela hodně, jo, tak to je fakt skvělý. Jako ten iron budeme potřebovat hodně, ale opravdu hodně, pokud bychom si chtěli udělat nějakou i armor, nebo armor budeme dělat prostě pro ty villagery, aby tam prostě přežili, tak to bude prostě hodně dost potřeba. Takže hele, já teďko zajdu sem, skvěle tady osvětli, prosím tě. Tady máme teď tak zase asi nějaký další uranium, no, ore radium. To není uranium, ale ore radium, bo já to vždycky vyslovuju úplně totálně jinak. Další kopr, ten se jaký bude hodit. Uvidíme teda, co z toho jako budeme moci potom nějak jako udělat, ale těžko říct. Já myslím, že úplně totálně jako v pohodě, prostě něco jako z toho udělám. Hele, další iron. Já slyším úplně všude zombíky, to je úplně šílený, jak jsme teďko v tom podzemí. Nicméně, já se teďko asi napiju. Můžu si vzít tady z tohohle vodu? Ne, nemůžu si z toho vzít, jako vážně, že si z toho nemůžu vzít prostě vodu. To je úplně šílený. Ok, tak já vypluju nahoru a vezmu si tady z tohohle vodu. Díky, pohodka. Počkej, já se možná ještě napiju, ještě si vezmu další, jo. Hele, šup. A ještě jednou. A ještě jednou. Tak skvělý. Můžeme jít tím pádem níž. Když jsem se dostal takhle krásně dolů a tohle teda budeme muset zase zabít. Zase hazmaťák, jo. Skvělý. Já půjdu asi doma níž prostě. Já to potřebuju tady nějak co nejvíc prozkoumat, abychom teda zjistili, co a jak se tady teda jako nachází ještě níž a níž. Nejlepší by pro mě bylo, kdybych samozřejmě získal diamanty, protože potřebujeme na ten stroj, jak jsem o tom mluvil na začátku, že jo. Kámo, těch zombíků tady. To se mi vlastně líbí. Kámo, kolik vás. Já jsem zase. Ne, infikovaný. Skvělý, jo. Tak jsem zase na začátku, jo. To chcete, já jsem zase na začátku, úžasný. Takže já si tam jdu znova vydat a vezmu si tady krásně můj sekáček a doufám, že prostě mi úplně v pohodě tam přežiju. Ty kámo, já jsem tady nomás zapomněl na tady tohleto orečko, nějaký titán or, wow, tak to potom samozřejmě musíme sebrat, protože to prostě chci, nevím k čemu mi bude ten titán, nebo jako jestli bude dobrý nebo ne, ale tak či tak to prostě musíme vyzkoumat nějak, jako prozkoumat, jestli to opravdu bude dobrý nebo ne, samozřejmě to seberem, nebojte se, takže hele, já teďko takhle tady zjedu dolů, ano, tady jsme teda byli, úžasný, tady máme teda ty zombíky, kteří tady po mně teda neustále teda šli, jo, hoši, kde jste, tady máme jednoho, to jsou všechno fast zombíci totiž, oni právě proto na mě naběhli, nicméně já už zase tady krásně jsem nainfikovaný, takže taky nádhera, to je jako to nejlepší, co můžete prostě mít, tady sekáček, ten dáme do háje, no, nevím co teď, jako co sakra budu jako teďko dělat, když jsem infikovaný, nebo, no, a ještě k tomu krvácím, že jo. To je tak nejlepší kombinace lidí, když prostě krvácíte a jste infikovaný, to prostě chcete, to prostě chcete, nádhera. Hele, já tohle to tady asi zadělám a zadělal jsem to kompletně blbě, to je fakt skvělý, dobrý, už jsem to zadělal správně. Já si tady totiž seberu ten iron a asi se teda jako reálně vrátím, no, protože prostě teďko jako ty věci bych jako rád jako dostal zpátky a ještě zkusíme teda ten titán, jo. Uděláme se samozřejmě jaký možná ještě ironový krumpáč, přece jenom ten nám taky celkem jako chybí ještě do zásoby. Kolik mám teda ironu? 53, já mám skoro stack ironu, no tak to je celkem zase jako už jako dobrá věc, jako myslím si, že jako dnešní výprava za nějakýma těma věcmama se celkem jako vyplatila. Sice to teda jako nebyl nějaký extra jako dlouhý, ale podle mě jako se to docela vyplatilo. A další rádium. Dobře, v tom případě, hele, já teda se. Jo, počkej, ještě iron máme tady. Tak to vejte, já se ještě jaký vemu. A další iron. Toho ironu tady je, to je šílený. Kam já už mám místo ten iron, tak ten granit půjde do háje, no, dobře, no. Takže máme úplně totálně v pohodě přes stack ironu, já myslím, že úplně totálně ideál další iron, ne? Ježišmarja, tak to je fakt šílený, tady bude všude na každém rohu, ale jsem rád, já jsem strašně rád, jo, budu mít spoustu ironu. A diamanty teda asi dneska jako necháme úplně kompletně za tím ladem, kolik mám toho, já počkám, potřebuji nějaký koul, já nemám jak to vypálit, jo. Ježiš, tamhle je zase nějaký nový zmutovaný zombík, co to je? Jo, to je tlustý zombík, jmenuje se Fat Zombie. Ježiš Maria, co to je? No máme prostě tady nacházíme poslední dobou strašně divný prostě. Ježiš, má parazit! Ne! Ne, kámo! Fakt normálně nacházíme prostě strašně divný typy zombíků, že jste viděli, prostě tady byl prostě tlustý zombík a pak tam byly nějaký s těma více rukama, no prostě jako šílený, no jako musím říct, že se mi to líbí v tom stylu, že neustále tady na nás jako jde něco jinýho, takže za to jsem opravdu rád, aspoň to není furt neustále jedno a to samý, no ale je to docela jako scary, co si budem, no hele, nicméně, já teďko tam teda dojdu a v rychlosti teda zabijeme parazita a jelikož mám teda full hub,
mapka, tak si říkám, jestli si to teda jako, jestli toho nevyužít a ještě jít teda někam dál, jo. Ale spíš bych to možná asi nechal někdy na příště, přece jenom už z toho důvodu, že mám úplně totálně plný inventář a prostě bude možná lepší, když to uděláme až příště, že jo. A tady pan parazita. Parazite, pojď sem. To je horší, kámo, za krvácení, to si děláš srandu, ne? On mě jednou hitne a prostě krvácení, komplet, tyjo, to je fakt skvělý. Chtěl jsem říct, že jako, že tak či tak máme teda plno a no, nechci prostě přijít o ten iron a podobně, protože kdybych o něj přišel, tak jsme opět na břiti. A hlavně chci zkusit ještě ten titan, ten mě taky hodně zajímá. Takže jdem teda na ten titan, jdem ho odzkoušet, mám teda úplně skoro kompletně zničený teda pickaxe, takže právě tak asi jednou vykopem a máme to hotový. Titan je teda tamhle nahoře, vylez nahoru. Těžko říct, k čemu to bude, je to teda ze zombie extreme modu. Kámo, já to možná nevykopu, já to možná zničím. Jo, mám to! Dobrý, já už jsem se bál toho, že to zničím spíš. Hele, vezmem teda pryč víc, jo, toho máme tam hromadu. Dobrý, tak máme teda spoustu věcí, pojďme teda se kouknout teda, jak to teda vypálit a uvidíme, co z toho teda můžeme všechno vytvořit. Ještě by mě jaký zajímalo, kde mám sakra sebrat co nejvíc toho, ne silku. Ještě by mě docela dost zajímalo, jak mám sakra sebrat ten string, jo, protože třeba jako maximálně teda z pavouku samozřejmě, ale prostě já bych potřeboval nějak jako normálně sebrat string, někde bych ho potřeboval nahrabat, protože z těho stringu se dělají právě ty bandáže a ty bandáže by se nám celkem hodily, teda nechci nic říkat, jo. No nicméně, tak či takhle, já hodím teda ten iron prostě sem a necháme to teda kompletně všechno vypálit. Myslím si, že v tomhletom už tady máme, že jo, blast furnensku, takže tu bychom si teda potom teda taky mohli udělat, aby nám se to teda samozřejmě vypalovalo daleko rychlejc. Blast furnenska je teda jenom z 5 ironů, jedný furnensky a smooth stone, ten je z vypáleného stonu, že jo. Takže jenom potřebuju 3, jo. Tak to je docela cool, to bychom možná mohli ještě stihnout, jo. Hele, 4, no tak počkej, tak necháme to takhle. Seberu si ten coal, díky. Dáme tam teda ten kobl a necháme teda vypálit kobl a pak vypálíme teda samozřejmě ty stony, jo. Blast furnenska prostě ta bude daleko lepší, samozřejmě, že jo. Uděláme si samozřejmě možná i samostatnou novou furnensku, teda koukám akorát, že nemám vůbec žádný kobl, protože ten jsem využil teda na stavbu vedle toho baráku, což je celkem škoda. Takže si když tak nějaký ten kobl ještě teda. Šma, jsem si říkal, co to je zase za zvuky, boha. Za další fast zombie, běž do hajzlu. Prostě instantně se mi tady objeví a čus, kámo, já si chci tady s tebou pohrát, pojď, já ti tady prostě chci zabít. Super, jsem zase krváci, můžete jít do hajzlu už s tím krvácením. To je prostě úplně. Lidi, napište mi nějaký rady, jak nemám furt neustále krvácet, co mám právě využít pro to, abych teda furt neustále nekrvácel, abych třeba, nevím, si udělal právě ty healy, ale já nevím, jak si mám ty healy totiž udělat, to je to nejhorší, jako krom toho silku, která stringu. Pojďme si teda udělat teda blast furnensku, jej hodím teda sem, tohoto hodíme tady, já nemám ten iron, takže iron hezky, furnenska a tohle to, nice, máme blast furnensku, takže ji krásně teďko tady položíme, boom kámo, nice, můžeme tam rovnou hodit teda tohle, hodíme tam všechen coal a jede to daleko rychlejc teda, jo, je to vidět, že to jede daleko rychlejc, skvělý. Já si teda ještě namajnu teda nějaký kobl, šmarja, co zase tady jedou za bomby, fast zombie si zase, kámo, já pomalu jistě fakt potřebuju už ty turety. To není možný. Tohle není možný, když vy prostě instantně vylezete z baráku a musíte tady furt neustále umírat. Prostě já nemůžu za ní ty zbraně sebrat. Fajn, prostě beru si tady krásnou motorovku a motorovkou vás tady teďko dostanu. Už zase ano, už zase jsem krvácel. Já nemám ani tu motorovku už teďko. Tady mám ještě kosu, kámo. Kosa, nazdar. Kosa je zničená, no to je fakt úžasný. Tady ten modpack začínám opravdu velice jako milovat, jako to se fakt přiznám. Velmi to tady miluju, to je fakt jako úžasný už tohoto. No dobře, já myslím, že lidi, tak to dnešní video asi stačí. Doufám, že sám videjko líbilo, pokud jo, dejte like a uvidíme se příště, kde bychom teda se pokusili teda nějak jako asi do té doby nějak sebrat prostě nějaký ty diamanty, nebo já nevím, možná třeba půjdeme ještě znova teda na průzkum, aby jsme teda sebrali nějaký diamanty, anebo já se pokusím do té doby prostě nějakou udělat si nějakou šachtu dolů a tam pozbírat nějaký diamanty a jako prostě potřebujeme teda diamant na tu turetu a já jej prostě chci mít, potřebujeme to. Nicméně mějte se, uvidíme se někdy příště a zatím čus.